Teď už mají sklopené hledy. Včera dostali porážku 2-0. Včera jsme viděli plno Iru. A kde je porážka? Slavia. Hvězda cítem dolů. Sešívaný. Nahoru a my to máme dolů. Cítem dolů. My jsme ty proti bolševický. Já oni jsou spíš satanisti. Žádní satanisti, antibolševici. Čau, Petr. Já to stejně zapomenu, já jsem. Hola, hola. Teď si dáš nějaký mouky a pak si to svítí. Ježi, mě to svítí? Jo, takhle. Ty tam máš javán. Tak to Kodak. Hej. To je pohotovostní režim. Kodak, ne Kodak. To je standby. Ty tam máš. Já jsem říkal. Video natáčíš? Ne, on tam má kalkulačku. Jo. Ukáž.